Čau, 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 čau. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care. Já jsem Mr. Tampon a já vás vítám při mém prvním videjku, prvním videjku. Veme to tak, že první let's play, protože první videjko, jak jste si už mohli na kanále všimnout, tak je z CSka. Takže tohle je kdyby druhé video. Každopádně je z Minecraftu, takže nehejtěte mě prosím, ale prostě nájem se sám nezaplatí. Dělám srandu. Chci začít točit aktivněji a chci jednou dosáhnout toho, že budu mít prostě nějaké fanoušky a budu se s nima moct bavit, hrát a tak dále, takže to je tak nějak můj cíl, lomeno sen. Každopádně věc, která skoro každého zajímá, je moje přezdívka. Moje přezdívka je Mr. Tampon a vznikla, dalo by se říct, že takovou náhodou, a to kvůli toho, že možná před rokem jsem možná tak rok a půl, 2 roky zpátky jsem měl vždycky na profilovce na Steamu nějakou prostě babu, která tam měla kozy, prostě jak kdyby výstřih. No, ale tak možná před rokem jsem si chtěl dát prostě nějakou normální profilovku, nějakou prostě normální. Tak jsem zavítal do online knihovny Steamu, kde jsou ikonky. Tam jsem ovšem narazil na profilový obrázek, který momentálně mám na Steamu, na Twitchi, a na Steamu, na Twitchi a tady na YouTube. Jsem se trošku zamotal a někdo mi říkal prostě, že jsem tampon, někdo mi říkal, že jsem kondom, prostě hodně lidí, hodně názorů. Jak se říká, 100 lidí, 100 chutí. Takže tak, a pak jsem chtěl jsem začít streamovat, a protože se na Twitchi objevila možnost, že se můžete přejmenovat, tak jsem ji využil a z jména, které jsem tam měl, jsem se přejmenoval na Mr. Tampon, protože mi tak začali říkat většina, nebo začali říkat spíš tampone, ale tampon už byl obsazený, takže jsem k tomu zkoušel přidávat různé předložky a já jsem nechtěl mít žádné tampon.cz, tampon LP nebo nějaké číslo, mi se prostě číslo ve jménu nelíbí, nebo v niku. Jo, když má někdo třeba CZLP Tomášek 01, tak to se mi jako fakt nelíbí, za to bych zabíjel. Takže nějak prostě takhle vznikla moje přezdívka. A když už jsem si řekl, že chci být spojený nějak s těma médiema, prostě s těma platformama, kde můžu jak si budovat svůj content, tak jsem si říkal, že budu vystupovat všude stejně, nebudu mít různé přezdívky, takže jsem zůstal teda u té jedné, což je Mr. Tampon. Takže takhle prostě to nějak vzniklo a takhle mě najdete jak na Twitchi, tak tady na YouTube, tak i na Steamu. Každopádně všechny odkazy máte dole v popisku, takže určitě odkazy navštivte, na Steamu si mě přidejte.
Každopádně, aby jsme nějak aby jsem vám nějak řekl, o čem bude tahle série, bude to vlastně, dalo by se říct, že takový, bude to vycházet možná tak jednou týdně a úplně nevím, jak to mám popsat. Prostě bude hodně věcí v jednom videu. Sice v prvním videu toho moc nebude, protože to video by muselo být jakože dlouhé. Takže prostě třeba v dnešním díle, kdyby už jsme ukončili, bychom to třeba nalezem diamantů, nebo tak něco. Prostě nevím, jak to mám popsat, ale snad mě chápete a nemyslíte si, co je to za debila. Takže takhle, no. Každopádně tady tohle místečko nevypadá vůbec špatně, takže bychom se tu mohli zabydlet. Jinak začínají pomalu prázdniny. Teda ještě zbývají necelé 2 týdny, týden a půl, ale známky už se uzavírají a ten poslední týden je takový vždycky volnější. Takže že bych chtěl vydávat různé videa častěji, akorát úplně nevím, co natáčet. To je vždycky takové trauma. Teda moje osobní trauma, se kterého mám vždycky takový ten největší strach. Strach se tomu říkat úplně, nevím. Každopádně mám z toho vždycky takový ten nejhorší pocit, že nevím, co mám vlastně točit. A jestli to má vůbec cenu natáčet tu danou hru. Takže jo, pokud máte nějaký návrh, co by se dalo natáčet, určitě mi napište. A nezapomeňte dát follow na Twitchi, protože budeme streamovat jak z tohohle Minecraft světa, tak tam streamuju CSko. Nově jsem začal i LOLko opět hrát, hrál jsem ho kdysi, možná tak půl roku zpátky, od té doby jsem ho nehrál. A majním supporta, takže celkem sranda se na mě dívat. A tak někdy prostě dejte follow a někdy přijďte na stream. A můžeme se spolu pobavit. Dejte nebo pošlete mi žádost o přátelství na Steamu. Můžeme si někdy zahrát CSko, Payday, nebo prostě tak něco. Cokoliv, co mám v knihovně, si takřka můžeme zahrát. Jo, jinak Payday mě celkem zklamalo, a to z toho důvodu, že já jsem si Payday koupil. Je to možná tomu 2 roky, rok a půl zpátky. No a teď bylo jenom 5 milionů kopií v uvozovkách, když v uvozovkách jenom to mě celkem naštvalo, tak jsem to aspoň aktivoval na brachovém účtu. Ale celkem mě zklamalo to, no. Co si budeme povídat. Pec, design musí být. Jo, jinak novinka, co mě potížila úplně nejvíc, tak je prostě postel. Můžete mít jaké barvy chcete. Teda z těch 16 barev, co nabízí Minecraft. Což je úplně super. Ale taky přidali cement, co si tak pamatuju z toho videa, co jsem se díval. Takže určitě bychom se na to mohli podívat. Takže já zajdu pro klej. Zkusím se teda podívat po nějakém kleji a zkusím se na to mrknout. Našel jsem klej, ale k tomu jsem našel i creepera, takže celkem solidní problém. Nechám ho asi explodovat ve vodě, ještě k tomu se mi to zaseklo. Tak. Parchan nám ubral, ale s tím už se tak nějak musí počítat, když bojujete s creeperem. Takže já si vezmu pár kousků toho kleje. Zkusíme se podívat na již zmiňovaný cement. Prostě celkem pěkný blok. Takže zkusíme nějaké barevné kombinace, co by šly
zároveň k našemu stoneu, který máme v našem domě, takže teda k brickům, abych byl přesnější. Takže máme 6412, což je číslo dělitelné 4, což je úplně super a měli bychom si přepést maso. Máme ještě vyčka, ale nechci se pouštět úplně do nějakých soubojů, takže si zabijeme tady prasatko a budeme doufat, že všechno bude fajn. Dáme si tam teda, obětujeme 3 kousky nepřepečených věcí, teda zkusím tam rychle prdnout ten pork chop. Již není, myslím, stained clay, ale je tu něco jinčího, když to přepečete. Takže já to dám přepect. Udělám z toho teda ten clay ze všeho. Dám si tu druhou pec a zkusíme prvních 8 přepect. Cooked mutton, což je v překladu jehněčí, pokud se nepletu. Takže dáme si jehněčí a je to terakota blok. A když myslím terakotu ještě jednou přepečete, tak z toho máte právě že cement. A tím si úplně nejsem jistý, takže kdybych se pletl, tak to máte na obrazovce. Já doufám, že se ale nepletu. A zkusíme tam ještě rychle ten pork chop. A máme nějaké uhlí, takže zkusíme ještě jedno dát sem. By se nám toho přepeklo hodně. A zkusíme si i tu terakotu začít přepékat. Terakota nejde přepéct, ale každopádně my zde máme toto. A my se můžeme podívat, co z té terakoty. Dobře. Já se podívám rychle na internet. Tak tady z internetu jsem zjistil, že terakotu musíme nějak obarvit. Takže buď šedou si můžeme vybrat, nebo červenou. Nebo můžeme kombinovat, protože tam máme určitě víc jak na 2 barvy. Takže jo, něco vyjde. Ještě jedna terakota a budeme to mít, takže si mezi tím uděláme barvy. A jdeme na již zmiňovanou obarvanou terakotu. A když terakotu obarvenou přepečeme, tak by z ní měla být ta glázovaná terakota, takže prostě hezčí blok. Máme tu červenou glazovanou terakotu, která vypadá celkem zajímavě, bych pravdu řekl. Takže připravíme si další uhlí na tuhle terakotu. Máme zde další blok červené glazované terakoty. Nevypadá jakože vůbec špatně. Akorát netuším, kde ji použít. A ta light grey vypadá taky zajímavě. Akorát ty kombinace nejdou úplně k sobě. A každá strana, jak se dívám, tak je jinčí. Takže záleží teď, jestli budou k sobě pasovat, nebo vůbec. A vůbec k sobě nepasují. Což je to, čeho jsem se bál. Musíme totiž zjistit, která terakota k sobě sedí víc a jestli vůbec nějak lze použít. Každopádně tu červenou terakotu bychom mohli zkusit použít v našem paláci nebo podzemním domečku. A s tou šedou nezáleží třeba, jak se dívám. Záleží. Z každé strany je ona jiná. Trefil jsem to skoro. Zkusíme takhle. A zkusíme to takhle? Ne. Takže to bude takhle. Ne.
to bude ze zhora pohled, takže teda takhle, ze zdola. No, je to tady ten bod, takže to musíme položit takhle. Ne, to je jinší bod, to je tady tenhle ten, nebo tenhle ten. Takže to musíme položit takhle, pokud dobře přemýšlím. Jo. Složili jsme bod. Bylo to zajímavé. Hodně zajímavé. Ale asi nic, co bychom tak nějak extra využili. Takže jdeme si přepést další kobl. Takže to určitě využijeme. Takže tu si nechám takový, jak kdyby výklenek je to správné slovo asi. Nechám si tu výklenek a zde teda bude naše postel. A aby jsme to udělali tak trošku romantičtější, tak si tu dáme takhle ten blok. A nebo víte co? Postel si přesuneme jinam. Uděláme si to tam takové přívětivější, možná. Tady bude ještě ta druhá stěna, aby to vypadalo líp, aby to bylo prostě jenom v ložnici, budeme tomu říkat třeba ložnice. Takže já si budu muset každopádně udělat další tenhle ten. A přemýšlím, že si udělám železný a ještě jeden kamenný. Tak. Užijeme ale kamenný, protože železný máme v případě, že bychom našli něco vzácného. Což myslím, že ale nehrozí. Což je smutné. Tady necháme ještě chvíli rozsvíceno. A začneme projektovat. 1, 2, to je pokoj. Stěna. Takže takhle nějak to bude široké, přibliženě. Takže se zkusíme držet tohle plánu. Ono, když si to tak vezmu, tak to přesně vyšlo. Nejspíš, jo, hezky přesně to vyšlo. Já zde mám ještě torčky, takže si to můžu ještě osvítit na chvíli, protože světlo zamkneme. Jo, a jdeme se podívat, jak je na tom náš stone, protože došly nám stavební materiály, takže budeme potřebovat zase nějaké kostky. Potom si zajdeme ještě natěžit uhlí, ale teďkom čistě jenom rychle dostavíme ložnici. Nakonec jsem si teda ještě pohrál tak trošku s tím vzorem a nechám to asi takhle. Ten vzor se mi jako celkem líbí. Ještě zde dodám torči. Zde tež. A z naší nové ložnice se s vámi již mohu rozloučit. Takže pokud se vám videjko líbilo, můžete zanechat like, komentář, odběr a já se s vámi loučím a u dalšího videa ahoj.